Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry No Rest for the Wicked a dneska budeme samozřejmě pokračovat. V minulém díle jsme skončili průzkumem v kamenolomu a našli jsme tady teda pár vězňů, otevřeli jsme si tady ty různé brány a tak dále, dostali jsme se tadyhle k Whisperu, takže budeme dneska samozřejmě pokračovat tím, vlastně, že jsme se dostali tadyhle k tomu Whisperu, tak se nám tady otevřelo se několik cestiček, takže budeme dneska samozřejmě prozkoumávat, jako vždycky. A budeme se snažit samozřejmě dostat se dál v tom našem questu, který děláme. Tadyhle jsme si otevřeli nějakou cestičku. Tadyhle dole se nám otevřela cestička, tadyhle je cestička, jo, cestiček je tady opravdu hromada. Ale most nějaký, takže tam se dostaneme potom z druhé strany. A můžeme tady určitě něco vytěžit. Zkusit, jestli půjde znovu zatáhnout za tu páku. Tak, takže tadyhle jsme si otevřeli bránu, teda tadyhle dole. To je vlastně jedna brána, kterou jsme otevřeli. Pak jsme otevřeli tu druhou, která byla na té západní straně. Bylo vlastně tady. Je teďka samozřejmě otázka, co budeme prozkoumávat dřív, můžeme se samozřejmě podívat na mapu. Tohle to nás zavede. Kopijníci pitomí, ty vole. Jaký díky jsme dostali. A jo, vlastně oni mají přepočet na dexteritu. Dexteritu samozřejmě já jako nejedu, což je docela škoda, ale dual wieldy by asi tady mohly být dost zábavný, si taky myslím. Takže ten fight se mi asi bude vypadat dobře. Skáčeš. Daleko, hajzle. Greatsword, no, ok. No potom samozřejmě to, že tady vlastně nacházíte tolik jakoby věcí, tak vás potom samozřejmě ve vás evokuje, že si chcete prostě tu hru hrát i za jiný postavy a založíte si novou postavu samozřejmě ve stejném realmu, abyste si ty zbraně samozřejmě mohli vyzkoušet. Což samozřejmě je logický, nabádá to k taký tý znovu hratelnosti, což je strašně fajn. Pokáčíme si nějaký stromy, já nevím teďka úplně přesně, kolik máme místa v resourcech. By mohl být docela problém potom, ale no to bude prozatím v pohodě. Potřebovali bychom 100% už najít jakoby i ty iron
iron tooly a to, aby jsme to mohli řešit trošičku rychleji tohleto. Tohle je čestná. Nemám rád opravdu tyhle ty animáky, které střílí takhle na dálku, to je prostě pojpoj. Naštěstí, jak říkám, máme dobrý gear, takže teďka jsme docela v klidu i v těchto těch oblastech. Máme efektivní healing, takže nám vlastně jedno to jídlo, tak nám vyhýluje celý ty HPčka, což je super. Něco rozsvítilo. Předpokládám, že nebudeme mít místo za chviličku. To máme poslední dvě místa. Nevím, na co je teda tohleto. Tady ten slot. Tohle to jsou consumables, tohle to jsou upgradeovací materiál a tady to jsou... To je tady. Takže tady nic nemám. A přitom to máme rozšířený, to jsou ty resursy. A zase jsme se rozšiřovali resursy jako, no to je jedno. Ale roluj. Ale roluj, ty vole. Ježišmarja. Tak, nerolujeme. Ježišmarja, to je v tom otevřeném prostředí fakt ta hra vůbec nereaguje. Ale vůbec. To prostě, nevím, nerozumím tomu. Ty zase děláš. Zase tu wieldový zbraně, ok. Tak, uvaříme se nějaký jídlo. Stačíme se tohleto, to bez problémů. Akorát nemáme teda ty herby na to, no, to vaření, ale... Ty Artemisa herby, ale oni se potom dají koupit u Gordona, kdyby vyloženě bylo nouze. Což teda prozatím není. Tadyhle jsme byli. Jo. Tadyhle si potom otevíráme vlastně zkratku dolů. Tadyhle byl ten most z toho Whisperu. Ale roluj! Vole! Prostě ta postava pak stojí jenom na místě a nic nedělá. Vole. A nebo ne, nebo to není ten... Jo, měl by to být.
Jo, to je ten most z té druhé strany, kde jsme, tam jdeme k tomu Vesperu, ok. Tak, já stejně dám nějaký, jako bramboru, se trošičku pohýbám. Tak, co pak tady máme dál? Tohle z druhé strany, tam byla ještě nějaká ta česta, že? Nebo už jsme jim asi vzali, to bylo možná u těch enemáků. Okay. Takže se vrátíme teda zpátky. A pokračujeme teda tudy. Ne, tady je ten most. Jo, my musíme sem dolů. Takhle bychom to měli mít vyzbíraný. Podíváme se samozřejmě, jak jsme daleko, ještě máme před sebou docela kus cesty, takže v pohodě. Někdo tam do něčeho mlátí. Takže tady se nedostaneme nikam. A tady na nás někdo vyběhne, nějaký parchant za těma dveřma. Tak pojď. Budeš stát ve dveřích, nebo jdeš ven. Au. Jau. Dobrý hovado. Dává docela rány, ne, že ne? Hej. What the fuck? To jak se otáčíš, hej, jako s tím ramenem. Ty vole, ten... Jeho range je jako úplně crazy trošku. Amo! Druid touch, gloves, ok.
Tak to pak nám tady schováváš. Holy fuck. Šije nemáky. Mě nejde rozbít. Se tu sedení nějakou zakempenou nahoře. Žebřík. Jau, ne. Tak
Nějaká kosa, tuhen dva. Tak tady je samozřejmě zase nějaký ten, takže kdybyste to chtěl přečíst, tak se prosím vás pauzněte video. A jak se dostanu k tobě? Tu zeď by se možná dalo vyskočit. Tady jsou liány nahoru. A ironwood. Takže máme další. Exu, máme teďka už i ironovou, což je fajn. Tohle to nás dostane kam? Byl se někde na druhé straně. A, to jsme tady, toho mostu. Okay. To je další skratka, kterou máme. Kde byly ty liány? Tady taky někde byla teďka. Tady. Slepoň. Tak, musím samozřejmě poznamenat, že cestiček je tady opravdu jako hromada, takže zkoumávání tady jako opravdu tady máme další vesper. Nice. Tak, jak jsme daleko? Jo, tadyhle tudy to vypadá, že se blížíme k tomu našemu fajtu. OK. Nice. Asi nás čeká hromada enemáku. Nebo oni nejsou proti nám? Uf, štěstí. Okay. Tadyhle máme ten žebřík. Tady jsme se teďka skopli. Ještě tam byl ten frajer, ke kterému nevím teda jak se dostat momentálně. To jsou nějaký dveře, nebo co to je? Asi jo, bude nějaký poklop, si myslím. A mou dveře. Taky budeme potřebovat otevřít nejspíš. Tak, každopádně se tady vrátím ještě dolů. A chci se podívat, jestli půjde vidět, zjistit, jak se dostat k tomu frérovi.
Napadá mě ještě jedna věc, kudy bychom to mohli zkusit. A to je tadyhle nahoře. A přeskočit tadyhle na tu zítku. Jestli se tady tím způsobem někam k němu jako dostaneme. Zase tady. Jsme se teda moc neposunuli, teda. Tak, každopádně zkusíme tadyhle ještě tu pravou stranu. Tam myslím, že se dalo ještě někam jít. Guard key potřebujeme. OK. Ale kde ho najdem? Možná dál? Někde? Těžko říct. Buď to se nám samozřejmě zadaří, nebo ne, zase úplně to nebudu jakoby přehánět s tím, že bychom potřebovali jako úplně všechno, ale bylo by fajn to samozřejmě mít. Tak, každopádně my se teďka momentálně vrátíme do Sacramentu a určitě si vyhážeme předměty do stežky a tak dále. Určitě prodáme i nějaký věci, samozřejmě. Můžeme se podívat, jestli nemáme dostatek předmětů na nějaký item building, ale myslím si, že asi ne. Spruce wood nám teda chybí. Pine wood, ten určitě nemáme. A tady to bychom asi možná i potřebovali, protože tady je to je ta Caroline na vlastně ten její dům, kde potom budete mít i postel a můžete si tam vlastně se vyspat a restaurovat vaše HPčka, což je samozřejmě fajn. Tak, jdeme sem. Máme nějaký XP, 50 XP nám to dá. Tak tady máme akorát jídlo, to je v pohodě. Asi to potom musím nějakým způsobem jakoby rozdělit, abych věděl, kde co je trošku. Teďka v tom mám docela dost jako bordel. Ale zatím v pohodě. Potom určitě dokoupím ještě další česty, protože těch budu potřebovat asi více. Armor shardy. Tipot emeraldy. Tak, ještě zajdeme prodat teda ty armory, co nám napadaly a tak dále. Samozřejmě podíváme se na ně, jestli tam nebude třeba něco lepšího, ale...
Takže takové to kombo zatím teďka, co máme, tak je úplně v pohodě. Takže ringy si můžeme klidně nechávat, samozřejmě ty se můžou hodit, takže ty se pak házem někam do česty. Prodáme ring. To je plátová zbroj, samozřejmě hodně těžká, ale samozřejmě pokud hrajete heavy build, tak asi proč ne. Mesh armor, nevyužívám. Greatswordy, tady je teda epická, která má nějaký ty, ale taky nevyužívám. Leather armor mám lepší. Mesh gloves. Potřebujeme. To má o jeden lepší armor. Tak. Máme skoro 20 silverů. To docela jde. Tak repairneme samozřejmě ty. Když si dám ten potion na ty XP, nevyjde mi to, že na to dává 50. Potřebujeme ještě trošičku, ještě kousíček nám chybí. Nevadí, každopádně stejně ještě potřebujeme vlastně dva levely na to, aby jsme si potom mohli equipnout tu ten sword. Takže nevadí. Každopádně dámy a pánové, my už to tady samozřejmě pro dnešní díl ukončíme, takže já vám tady děkuju za sledování dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa z hry No Rest for the Wicked opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.